Jaroslav Bík nakonec zůstává v pozici náhradníka pro olympijské hry v Paříži, tak je to pro tebe zklamání anebo očekávaná informace? Ne, očekávaná informace. Obecně, jak jsi prožíval tu olympijskou kvalifikaci svého pohledu s medokem? Já jako myslím si, že úplně normálně, jako každý jiný závody, takže normálně. No ale samozřejmě cíl byl si splnit kvalifikační limity pro olympijské hry, tak můžeš zrekapitulovat, jak to všechno probíhalo z tvého pohledu? Tak určitě cíl byl kvalifikovat se na základě, jak už jsem řekl, na základě reprezentační schůzky, kde proběhly nějaké informace, kterých se mělo odvíjet a řídit se další účast a tak dále. Jsme se rozhodli podstoupit tyto závody a jít do toho naplno. Takže tak se stalo. Ten rozhodující závod, jak probíhal? Myslím si, že jsme zajeli velice slušně drezuru. Cross si myslím na to, že jak byl těžký, jsme absolvovali taky velmi dobře a parkour byl taky dobrý, takže jako já jsem spokojený a kůň podal velice dobrý výkon, takže si myslím, že jako výborný. Když Česká jezdecká federace oznámila, že získala druhou kvalifikační kvótu a ty jsi byl tím druhým, který má splněný takzvaný MER, respektive tedy minimální požadavky pro účast na olympijských hrách, co se v tobě odehrávalo? Tak jako svitl naděje, že bychom se mohli účastnit olympiády, ale všem dnům není konec a tak to i dopadlo. Čekal jsi, že Míla Příhoda si ve Střegomi tedy splní ty poslední kvalifikační limity a nakonec bude on tím druhým v pořadí? Tak já jsem si s tím byl téměř jist, protože Míla je výborný jezdec a má výborného koně a jsou dobře sehraní, takže se to dalo očekávat. Nicméně samozřejmě, jak jsi říkal, není všem dům konec a stále si v té pozici náhradníka. Jistě nebudeme nikomu z tvých kolegů přát jakékoliv zranění, ani koní, ani v případě jezdce, ale budeš stále připraven v pohotovosti pro případ, že by si byl ještě na poslední chvíli povolán? Tak určitě medok musí být stále v tréninkové kondici nebo v závodní kondici, takže ať už jako náhradník nebo pro účast na dalších závodech, pracujeme dál. Jaký je tedy tvůj plán pro nadcházející týdny a měsíce? Tak budeme se určitě účastnit nějakých národních závodů, ať už s mojí partnerkou drezury, a nebo s dcerami drezury a skákání, a potažmo pak i medok na nějaký větší závody vyjedeme, takže jede se dál. Nic konkrétního zatím s medokem tedy nemáš naplánované, nějaký starty ve třích, čtyřech hvězdách? Tak nějakou myšlenku mám po dohodě s Larsem, asi se toho budeme pak nějakým způsobem účastnit a držet se plánu. Když už olympiáda byla takto blízko, bude tvůj cíl pro nadcházející olympijský cyklus opravdu cíleně bojovat o olympijskou účast? Tak určitě, když ty pravidla budou pevně nastavený a budeme je dodržovat, tak si myslím, že bychom se mohli pokusit o příští olympiádu. Tak přejmě, ať se dál daří. Díky. Miloslav Příhoda s Ferrolousem bude tedy moci po druhé odstartovat pod pěti kruhy. Mílo, tak předpokládám, že po výsledku ve Střegomi to pro tebe není zas takové překvapení, protože opravdu jste podali při poslední olympijské kvalifikaci přesvědčivý výkon. Tak my jsme se soustředili hlavně na sebe. Samozřejmě to rozhodnutí nás potěšilo, to nebudu zakrývat, že ne, ale jak jsem říkal, šli jsme potom vlastně celou dobu, byl to náš jakoby hlavní plán pro loňský rok, bohužel se nám to značně zkomplikovalo. Naštěstí Ferrolu se nám dali dohromady, kuň se vrátil do velkého sportu a ta práce, kterou spolu děláme už vlastně 10 let, tak je vidět, že je na správné cestě a Ferrolu se opět vrátil a jak je vidět, tak ještě neřekl poslední slovo. Ten boj o olympijskou účast byl asi mimořádně turbulentní oproti tomu, jak to probíhalo před Tokiem. Můžeš to ve stručnosti zrekapitulovat?
Tak já musím říct, že to byly úplně dva odlišné cykly, jelikož jsme jeli do Tokia, tak to byla ze začátku spíš taková náhoda a musím se přiznat, že mě do toho hodně, nebo ne natlačil, ale tak jako furt mě to předhazoval právě Lars, který vlastně tenkrát dělal nebo stavěl závody v Polsku, takže jsme se spotkávali a on po jednom z těch výsledků v Baborovku mi říká, hele, jako máš splněnou kvalifikaci, bej tebou, bych to zkusil, není to zase taková utopie, vypadáte dobře, Kuň má ideální věk, když to neskusíš, tak nezjistíš, jestli na to máte nebo ne, takže jsme spíš tak jako zkoušeli a nevěděli pořádně, do čeho jdeme. Teď to bylo úplně jiný. Už jsme věděli nějaké taktiky, na jakých závodech je lepší sbírat body, jakým způsobem se k tomu přistupuje, jak jezdci se chovají, protože přece jenom ty jezdci nebo ty dvojce už poznáváte víc, poznáváte na těch šampionátech, víte, kde jsou jejich silné stránky, jejich slabé stránky, jak kdo zvolí taktiku na ty sbírání bodů, takže už trošičku dokážete předvídat, co se bude dít. Nicméně, jak říkám, hodně se nám to zkomplikovalo, my jsme to nechtěli vzdát. Zkusili jsme to ještě s jiným koněm, který ukázal, že by mohl mít také tu kvalitu a také by se mohl takto velkých závodů účastnit. Nicméně Ferolus je prostě jednička a zase ukázal, že pokud se cítí dobře, tak vždy podá výborný výkon. Jak moc velká výhoda pro vás nyní může být, že právě Ferolus dostal ten čas na rekonvalescenci? Ono to vlastně ani uspěchat nějak nešlo, jelikož, jak říkám, je to určitě můj životní kůň a nikdy bych jako nešel proti bolesti nebo proti něčemu, co bych jako nebyl přesvědčený o tom, že by ho to mělo nějakým způsobem poškodit a ten kůň si prostě nezaslouží, takže tam nebyla jiná šance. My jsme to vlastně komunikovali s Larsem od začátku, já jsem mu celou dobu říkal, že samozřejmě toho koně znám, vím, že pokud se bude cítit dobře, tak vždycky podá ten nejlepší výkon, jaký je možný. Nicméně jsme to tak jako nechávali volně plynout s tím, že se prostě uvidí, jaký si plán tam byl od začátku, zkusit se dokvalifikovat, pokud by se něco stalo, ať máme dobrého rezervního koně, pokud ne, tak příští rok bude určitě mistrovství Evropy, ještě nevíme úplně místo a datum konání, nicméně ty kvalifikace jsou stejné a pokud to bylo možné, tak se dokvalifikovat a být připravení vlastně na obě dvě varianty, jak na olympiádu, tak na ten další rok, na ty další šampionáty. Jel jsi s velkými obavami do Střegome na tu poslední olympijskou kvalifikaci, kde jsi měl jedinou možnost, aby jsi si doplnil takzvaný mer? Tak já si myslím, že všech vlastně 12 jezdců, co jsme byli na startu těch 4 dlouhých hvězd, tak to měli všichni úplně stejně. Každý si chtěl doplnit kvalifikaci. V finále jsem se bavil s Timem Lipsem, kterým se vlastně rozpadlo i taková velmoc, jako je Holandsko, tak se jim prostě rozpadnul tým a potřebovali dokvalifikovat další koně. Teď jsem se díval na nominativní přihlášky a vlastně oba dva jezdci, kteří splnili tam poslední chvíli, tak jako já, tak mají ty koně na startu pro Paříž. To samý čínský jezdec, který vlastně zvítězil, tak se dá předpokládat, že to bude jeho hlavní kůň na olympiádu. Takže samozřejmě obavy tam jsou, furt je to dlouhá soutěž, může se stát úplně cokoliv, můžete upadnout v zatáčce, může se něco pokazit v drezuře, na parkouru. Jo, tak jak se mi stalo v Sopotech, prostě udělám chybu a i když ten kůň je fenomenální, tak prostě mu to můžu pokazit celý závod. Takže samozřejmě obavy tam byly, nicméně jsem věřil tomu, že jsme udělali maximum pro to, aby jsme ten kvalifikační výsledek potvrdili. Co se dá ještě za poslední týdny zlepšit, vyladit tak, aby opravdu ta forma gradovala přímo pro Paříž? Tak jak říkám, my jsme to jako brali už tak jako od začátku, že se Ferolus musí dostat prostě postupně po té pauze do nějaký kondice a celou dobu se to směřovalo tak, aby ta kondice vlastně vzrůstala až do toho 22., kdy se vlastně odjíždí do Paříže, tak celou dobu byl takhle pracován.
Samozřejmě je mu 14 let, na to se taky musí brát ohled. Myslím si, že co do drezurní stránky, tak už to je spíš ten takový dolaďování. Teďka zrovna ve středu odjíždíme do Zduchovic na trénink, kde budou postaveny drezurní obdélníky, takže určitě začneme trošku víc brát důraz na právě na tu olympijskou úlohu. Parkourově si myslím, že tam je to spíš o tom, aby se prostě cítil dobře a měl chuť, jinak prostě ten kuň ukazuje dlouhodobě, že má prostě kvalitu na to, aby dokázal takto těžký soutěže chodit a nebejt tam jenom do počtu. S jakým výsledkem tedy budeš spokojen? Tak samozřejmě s jídlem roste chuť, tak Tokio byla vlastně naše první zkušenost, byl to vlastně i náš první šampionát, na který jsme vlastně společně odjeli, potom tam jsme byli 33, potom 29. místo na mistrovství Evropy, že furt se tam tak nějak pohybujeme kolem těchto těch míst. Samozřejmě takový milník je finále. Je to soutěž jako každá jiná, spoustu emocí, myslím, že to bude úplně jiná olympiáda než v Tokiu. Konečně si myslím, že zažijeme tu pravou olympijskou atmosféru se vším všudy. Doufám, že nalákáme i spoustu českých fanoušků, takže když pojedete po té trati, tak uslyšíte i nějaký český pokřik, to by bylo skvělý. Jak říkám, milník určitě je finále, ale uděláme maximum pro to, aby jsme se, když ne dostali, tak co nejvíc přiblížili. Budem držet palce. Díky moc. Miroslav Trnuda má kvalifikované na olympijské hry do Paříže dvě klisny, stajovou jedničku Shuttlefake a dále trnku Roof. Tak jak se připravuješ s oběma klisnami a jaký měli program v posledních týdnech a měsících? My od začátku sezóny vlastně se připravujeme na ten daný moment, takže cílem je klisny co nejvíce šetřit, splnit potvrzovací výsledek, což jsme udělali v Sopotech, a teď už je jenom trénink. Jak takový trénink probíhá, aby se koně udrželi v perfektní kondici, ale zároveň, aby nemohlo dojít k nějakému zranění, když samozřejmě může přijít kdykoliv? A nejtěžší na celé věci je si uvědomit, že i v tuhle chvíli ty koně potřebují odpočívat, takže v tom nabitým plánu opravdu jim dát rest je dle mýho soudu to nejdůležitější. Když se ohlédneš zpět, tak bylo těžší se kvalifikovat na olympijské hry do Tokia anebo do Paříže? Myslím si, že to bylo těžší do Paříže z toho důvodu, že jsem vypadl v sezóně na 2 měsíce, měl jsem zlomenou nohu, takže pro mě rozhodně kvalifikace do Paříže byla těžší. Cítil jsi, že je ten boj o Paříž opravdu ohrožen, že by všechny plány mohly ztroskotat kvůli tomu úrazu? Byl jsem o tom přesvědčený, když se mi ten úraz stal, nicméně po výborné práci v Motole jsem se dostal do sedla za 6 neděl po operaci, takže za to jsem byl strašně šťastný a mohl jsem ještě zbytek sezóny dojezdit. Ty jsi vybojoval kvalifikační kvótu tím nejtěsnějším možným způsobem, jakým šlo. Co to pro tebe znamená? Znamená to to, že můžu jet na olympiádu. Nicméně z hlediska toho sportovního štěstí, jak moc vůbec je důležité, kromě toho se opravdu perfektně připravovat, zkrátka jde to bez toho? Bez štěstí si myslím, že nejde nic, takže si myslím, že když budeme dělat všechno tak, jak nejlíp umíme a to štěstí nám bude přát, tak je to fajn a můžeme mít z toho radost. Je pro tebe výhodou, že už máš jednu olympijskou účast za sebou a tudíž pojedeš víc jako zkušený jezdec i na této vrcholné sportovní události? Myslím si, že to je obrovská výhoda v tom, že víme aspoň trošku, do čeho jdeme, co nás čeká, jak těžký meeting nás čeká, takže já to vnímám tak, že to výhoda je. Ale olympijský závod v Paříži bude asi o hodně jiný než v Tokiu.
Přesně tak, myslím si, že trať bude na maximálních výškách i délce trati. V Tokiu jsme vlastně měli zkrácenou tu krosovou část, co se týká distance, protože tam byly šílené podmínky, bylo tam velký vedro, takže pro welfare koní se snižovala ta trať, co se týká délky, takže myslím si, že teď v Paříži to bude opravdu na nejvyšších možných úrovních. Navíc to bude v mimořádně krásném prostředí a asi se spoustou diváků. A přesně tak, o to jsme byli ochuzení v Tokiu, takže diváci je to, co nás určitě láká a těšíme se na ně. V zahradách Versailles se pojede také přes ponton v kanálu. Máš s tím nějaké zkušenosti, protože předpokládám, že vlastně ten podklad při probíhání se může trošičku houpat na vodě. Může, ale nevěřím tomu, že pořadatelé by všechno nechali jen tak, takže myslím si, že to bude perfektně připravený a že to nebude vůbec bezpečně, nebo že to bude bezpečně udělaný. Máš zjištěné nějaké další speciality, co si připravili pořadatelé pro nadcházející olympijské hry v jezdecké všestrannosti z hlediska trati, především krosu? Já se snažím od těchto informací trošku odprostit, protože jsou to věci, na které se stejně nedá připravit, takže se soustředím v tuhle chvíli jenom sám na sebe a když tam budu, tak si myslím, že bude dost času si trať projít a vošahat tak, aby jsme na ní byli připraveni. S jakým cílem a ambicemi tedy odjedeš do Paříže? S cílemi podat co nejlepší výkon ve všech třech zkouškách a aby jsme se ve zdraví vrátili. Budeme přát hodně štěstí. Děkuju moc.